Milí přátelé, chtěl bych se vám v tomto krátkém videu říct si něco o rozdílu mezi knoflíčkovým akordeonem a klávesovým akordeonem. Toto je knoflíčkový akordeon zvaný chromatika. A toto je klávesový akordeon zvaný pianovka. To už nám samozřejmě dá piano, pianovka, klávesy jako na piáně. Knoflíčkový akordeon se ovládá knoflíčky. Existují mýty, slyšel jsem, že třeba například knoflíčkový akordeon hraje lépe a klávesový hůř a tak podobně. Není to možné. Je to pouze kvalitou nástroje. To znamená, mohlo to vzniknout tak, že někdo slyšel hrát velice kvalitní knoflíčkový akordeon a méně kvalitní klávesový a naopak. Takže to, jestli je akordeon knoflíčkový nebo klávesový, je jenom v ovládání toho nástroje. Nyní si řekneme něco k výhodám knoflíčkového akordeonu. Jako prioritní výhodu knoflíčkového akordeonu považuji to, že na tomto akordeonu lze hrát stejným prstokladem ve všech stupnicích, což je geniální. Vy se naučíte C-dur stupnici a umíte durové stupnice v podstatě všechny, ve všech tóninách. Je to geniální, naučíte se C-dur písničku, kterou zahrajete v C-dur, a posunutím o stupínek ruky, jak v basech, tak v pravé ruce, hrajete v D-dur, v G-dur, v cis-dur, fis-dur. V podstatě v libovolných tóninách. To je naprosto geniální a skvělé. Další nemalou výhodou je to, že na knoflíčkovém akordeonu hrajete v takovém kolečku. Ty knoflíčky jsou velice blízko u sebe, to znamená, i dětská ruka nebo dámská ruka dokáže skákat třeba přes 3 oktávy, což je už u klávesového akordeonu téměř nemožné. To je obrovská výhoda. Další výhodou je to, že akordeon, například tento, akordeon z 96 basy, podobně jako tento, má ale obrovský rozsah. Tento akordeon má rozsah od E do A3. To znamená, že kdyby tento akordeon byl klávesový, tak bude asi od E do A3 asi takto velký, protože se nám tam musí naskládat ty klávesy. Tady ne, tady se nám to zcukne v ty knoflíčky, což je naprosto skvělá věc. Řeknu vám několik nevýhod knoflíčkového akordeonu. Dle mého názoru jedna z největších nevýhod knoflíčkového akordeonu je ta, že příbuznost s tímto systémem je v podstatě žádná. Žádný jiný hudební nástroj není příbuzný tomuto knoflíčkovému systému. To znamená, pokud vy se naučíte hrát na tento knoflíčkový akordeon, můžete hrát pouze a jenom na tento knoflíčkový akordeon. Nezahrajete si na klávesy, na varhany, na piano, na čembalo a všechny podobné příbuzné klávesové nástroje. Další nevýhodou považuji to, že existuje několik systémů. Tady to je B systém a tady to je C systém. Existuje ještě několik dalších, ale tyto dva systémy jsou nejrozšířenější. To znamená, naučíte-li se na B systém, nezahrajete na C systém a obráceně. To považuji zase za další nevýhodu. Další nevýhodou je složitější konstrukce toho akordeonu. Ten akordeon má 3 základní řady a 2 řady pomocné. Tam je mnoho součástek, mnoho mechaniky, mnoho pérek, mnoho složitého zařízení. Ta konstrukce toho akordeonu je složitější. Proto je tento akordeon dražší na výrobu a na hmotnost je těžší díky této mechanice, díky těmto věcem, který tento akordeon obsahuje. Tu podstatnou nevýhodu považuji to, že akordeony knoflíčkové jsou nedostupné jako zánovní, jako použité. To znamená, dáte-li dítě do hudební školy a chcete začít, aby hrálo, budete muset koupit akordeon nový, protože knoflíčkové akordeony zánovní téměř nejsou. To je veliká nevýhoda, protože u klávesových akordeonů to probíhá tak, že pokud vám studuje malé dítě, koupíte malý akordeon zánovní, který je v pořádku se zárukou a za 2, za 3 roky ho vyměníte za
malinko větší, o stupínek větší, uděláte protiúčet, doplatíte a zase dítě studuje. Pokud mu chcete koupit nový akordeon, tak mu ho můžete koupit, až když je takové v nějakém dospělém věku, kdy ten akordeon pak může mít na celý život. Můj názor, moje doporučení je, já sám jsem touto cestou šel se svými syny, kdy prostě můj syn hrál na klávesový akordeon, malý, potom větší, střední, potom ještě větší a když mu bylo 14-15 let, tak jsme přešli na knoflíčkový akordeon. Chtěl jsem, aby to se s tímto akordeonem seznámil, aby na něj uměl zahrát. Přešel velice snadno, velice hladce. Znám mnoho muzikantů, kteří studovali do svých 15, 16, 17 let na klávesový akordeon a chtěli jít dál, chtěli jít cestou knoflíčkového akordeonu, velice hladce přešli na knoflíčkový akordeon. Takže toho se nemusíte bát. Ale považuji jako za velikou devizu to, že ten člověk je schopen hrát na klávesové nástroje, které jsou v podstatě nejrozšířenější po celém světě.